nevadí, já jsem Kvědr a zdraví vás u mého prvního tutoriálu ze světa AngelCraft. A dneska si ukážem, jak uděláme Creator Gate. Budeme potřebovat dva diabloky, čtyři písky, jakýkoliv materiál, já mám hlínu a hodiny. První si vykopeme díru. Píchneme tam diablok. Uděláme něco, co vypadá jak brána. Vezmeme hodiny a klikneme na to pravým. A udělá se nám brána. To samé uděláme třeba tady. Píchneme tam diablok. A musí to být stejné. Takže tak, tok, sen. Tak. Zapálíme a tu máme. Tu je napsané, že máme dvě brány. Tu máme z čeho jsou udělané. A když projdeme, tak se objevíme tady. A když půjdeme sem, tak budeme tady. To samé mám udělané i doma. Takže já se s váma loučím. Ciao.